Zdravím ze Sladovny, dnes máme 8. května a podíváme se, co vyroste tady na tomto místě. Jsme v dolní části areálu a tady se nám postupně rysuje sociální zázemí pro hosty, kteří přijdou na různé akce pořádané na naší Sladovně. Konkrétně zde sedím asi před Pánskými záchody. Bude to více než polovina této plochy a za mnou bude vstup do skladiště. Tohle je další místnost, kterou bychom chtěli nechat zachovat tam vzhledu, jak mi teď vidíte, přiznané klenuté stropy a bude sloužit pro parkování naší techniky. Právě jsme se přesunuli do skladiště a tady můžete vidět slunečníky, židle, stoly, možná nějaké hry a máme všechno připravené pro oslavu, která se bude konat na veřejném prostranství.